Tu máme první díl v Minecraftu. Tady s mým bráškou. Vy? Šusák, busák, krusák, krusák. Musák. Čekejte. Já jsem měl chuť tě zazdít bedrokem a dát to do survivalu, ale jsme na tom světě. Počkejte, a budeme stavět domy. Jako v mém videu. Ano. Jo. Koukněte se na... Akorát, že teď to bude kadibudka. Ne, teď uděláme vesnici, uděláme tam víc domů. Jo, takhle, tu tam bude takový ten malý, jak jsou ve vesnici, takový ty mini takový, víš ne? Jo, to... Pár, no tak to bude ono, pak tam budou třeba taková ta věž velká. Víš Jo, ne? jo. To je moje první video. Ne. Včera jsme natáčeli ještě večer. No ale to tam nevyšlo. Ne? Jsem ti říkal. Bylo to moc dlouhý. Jo. Protože ono to bylo tak 2 hodiny. No to bylo tak 2 hodiny a ono... Baterie. Vybitá baterie, že jo? Jo. Takže se to přerušilo. Ale jak stavím? Stavím. Já stavím takový pidižvíky. Jinak jsme natáčeli nový kanál, nezapomeňte si na to kouknout, už jsem to tam teď dal. Prostě za 2 minuty se to, by se to mělo být a jmenuje se to Minecraft první part s kreativou s Lukem neboli bráchou. Takže jo. Jo, akorát dejte like No, a bych radil. a odběr. No ale odběr taky. Hlavně odběr. Odběr nedávejte. Naopak. To bude nějaký kulatý. Tam je takový mini. Já mám to říkatele. Jeden, dva. Tak. Koukej, jak mám takový ten, koukni se, jak mám takový ten domeček, víš, ne, jak má nahoře ještě tu ohradu. Jak Potom budeme dělat spolu tu kovárnu. Jo, musíme tam dát lávu. Jo, a nesmí to být ze dřeva. Jako v mém videu. Jo no, koukněte se. Koukněte se na moje video pře Luky. To ten si udělal tak trošku jako by dům ze dřeva a pak jako chtěl udělat, aby to bylo vytměnější, tam dát lávu, ne? On tam dal lávu a chytlo mu to. No koukněte se na to sami. Jenom dejte prostě můj kanál Martina Kulhánek a tam to budete mít. Ne, Martěs, uděláme svojí vesnici, nebudeme opakovat. Nebudeme dělat, jakou chcem prostě. No, teď jo. Budeme dělat, Já jak už chceme. mám trošku postiženou. Koukej, místo oken tam dávám glowstony. Tak se koukně na můj. No, tak se koukni ke mně, místo oken dávám glowstony. Nebo ne, já mám nápad pěkně dobrý. Takhle, takhle. A takhle, takhle a takhle. A tam dáme takhle okna. Takhle. Počkejte, já jsem na bumbán čajíčku. OK. Místo oken glowstony. Hele. A tady mám takhle ten žebřík, ne? Tak já už mám první domeček. Počkej, Martěs, počkej na mě. Já se kouknu. Ježiš, tohle to není vesnice. To je nějaký house, ne? Do města. Ne. Koukej na moje. Hnusný. Teď moje je taky malý. Můj je horší.
akorát teďkam dát jenom ty dveře. Jo, kam to je dobrý. Vychytávky ládí hrušky. Já mám nápad, já jsem dám ještě vesničany. Dáme sem ještě vesničany. Tak jo. Máme brachu takový dobrý nápady. Viď? Viď, brácho. Já už jdu na druhý domeček. Ne, počkej. Já už jdu dělat asi tamto z toho kamene. Teď nevím přesně, jak udělám. Bude to dost. Nebo jako blbý. Že jo. Bude to blbý to postavit. To nebylo mluvé, když tak. No, lidi, teď se tam dalo to video moje. To první pár tam video. Tak se na to koukněte, prosím. Bych radil. A like hlavně. To mě se laguje. Fakt? Tak se koukni. Ale na můj domeček. Tak se koukni. Tak ale koukej na můj domeček. Počkej, já jsem odpojený. Kamo. To by se to hodně ladlo. Počkejte, já jsem na Já jsem taky pil. Podáš mi to? To moje? tak. Ale kvůli se odpojil. A už se zase připojil. Jsem dal dveře. Máš dveře. Máš dveře. No co? Máš dveře. Taky. Ne, dej tam ty obyčejný. A tu ty jsou bohatější. No, vesnice není bohatá. Pro mě jo. Já jsem na střeše na mý. Podle tebe je bohatý investovalec. Že jo? Já jsem na tvý střeše. Tak slez dolů nebo se zmrtvej. Fuj, ty tady máš hnusný. Že jo? Tak si koukni na můj. Hele. No, protože já to ne. Já dělám takovou vesnici, ne tak bohatou. Tak ježišmarja. Hele, na můj dům. Já nechápu, proč ty vesnice nemůžou postavit. Ty. Lehký, ne. Musíš to postav sám. A teď. Ne, to je strašně těžký, promiň. Nežíru pomoct. Dáme tam potom lávu? Co? Dáme tam potom lávu. Ne. No, jo, teď jo. Je to z kamene. Já vím, a ne zadřila jako u tebe. Jako u tebe. Na tvém videu je to. Na mém to není. Jako u tebe v domě. Ale je to na tvém videu. Musíme to udělat ještě takhle. Jo, takhle. Tady to necháme už takhle přece. Já už jsem si vzpomněl. Takhle to zazdíme. Dej si to tady. No a ne takhle a dál už ne. Tady a takhle přece to bude směřovat už nahoru a tam přece budou ty, víš ne? No ale počkej. A rozhledna. A já už to jdu udělat. Takže takhle. A teď tady odsaď podstavět nahoru. OK. Počkej, já už si to pamatuju teď. Tady odsaď stavět nahoru. Tak, takhle byly ty torčky na každý jedna. Jo. Tak a takhle to bude ještě vejš. A kam až?
Nevím, jak ještě 3 Takhle? bloky, ještě 3 bloky nahoru. No tak jo, takhle tuto jsou 3 bloky nahoru. A tam, nebo 4 radši, protože tam bude ještě rozhledna. Ok. No a to bude ale. Jo. Dva, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. No a už to si máme. Nemáme. Počkej, tady je díra. Kamo. Tak, a teď to nějak Já nevím, jestli to vypadá zrovna takhle. vypadá. No jako ne, ale jako podle mých výpočtů asi jo. A tak jako to nemusíme mít podle té vesnice úplně. No, já to takhle nechci mít. Podle vesnice. Ale jako bořit už to nebudu. Ne, taky ne. Počkej, tady bude takhle. Bude jedno patro. Ne, proč to musíš? Tady bude jedno patro, tam bude druhý a pak bude rozhledna. Jo? I tak dělej to, já jdu udělat tu rozhlednu. Tak jo. To mohla udělat ještě vyšší. Na to jdu udělat ještě vyšší, překoukej. Ta rozhledna. No, protože my potřebujeme ale ještě 2 patra tam jsou. A ty tam uděláme. Jo? Sice je to na tvém světě, ale volím tu já. Ne. Ještě uděláme 2 bloky nahoru. Raz, 2. Já dával 3. Tak dej 3. 3 teda? No, Tak jo. ale je to nějak vysoko, ne? Se koukni dolů. Jo. Tak máme větší, no. No, tak se koukni na ty domy. A že je ten můj hezký? No, ne. No, jo, To je jak auto. jo. Jo, to má jak auto. Počkej. Tak čekaj, já teď jdu trošku osvětlit glowstonem, aby to bylo víc vidnější, jak jsi říkal, že je to lepší bohatý. Tak, tady dělám jakoby žebřík tady bude. Zase zombíky. Čau. Já nejsem zombík. Maťas, já nejsem zombík. Tak, tady bude další nahoru. Za Dáváš to už křivě. A já s tím někým ti nechám napravit, jo? Proč to děláš tu teba? Teď máme toto. Hele. Ne, teď takhle to tam bylo, ne? A je to libová vesnice, tedy jako to, pojď se kouknout. A vypadá to spíš jako medvědí noha. OK.
Tak my už to asi ukončíme, Ne, ještě ne. ale za chvilku je 15 minut, už je 15 minut. Tak čau.